pytanie? Mario, po prostu zimkę. Všechno na 100%. Ne, dobrý. Ne, dobrý. Počkejte, nevyrušuj. Tady mi to polož, nevyrušuj. Zrovna rovno, že neruší. Nevyrušuj! Nevyrušuj! Málku nevyrušuj! Yeah.
pojď, pojď, pojď! Výborně. Teď, dobře. Okrok už ho sám udal.
No, hosté vystřídali, na hřiště přišel hráč číslo 15, Daňo Jan. No, po pěkné akci mužstvo domácích vede 2-0, branku dal hráč číslo 11, Novák David. Tome, ale stejně Novák se brzdí, co Novák, je to mažená zapečka. Thank you.
stadion jako bude. Dva, no, to bude, to bude. Nebudou tam bucetí, nebudou pro vás. Každý se spojí, když chodí na hokej, tak ty děti to každý zná to těžší. Je tam pojena půjda. Když vidíš, že víš, kolik se do budoucí, to je tam hrál. Není to hrál, ale nechci pobudu vyska. To tam bylo 670 diváků. Tady teď bude každý zná tak chtějí podívat na Narváno. To je kocí, počkej. No už je, ale to vůbec, jako to už ne, to už se ta dítě tady hrát bude. Minuta toho utkání. Domáci vedou 3-0 po krásné přihrávce Nováka Davida, dal branku Česák Tomáš. Jo.
se střídají, hřiště opouští hráč číslo 11, Linhard Marek, a přichází hráč číslo 21, Rubí Ladislav. To není David, Ladislav. Thank you.
A to balon novička. Ještě vám přijde Tomáš jeden. Já co udělali, tak jsem tak jenom to ještě střídají ty pole. Takovou tak nevidíš, v jednom zápase, co to tam dělali, to nevidíš ani v jednom zákáři. Víš, to co udělal, jenom tě tady nechci asi zavěrovat. Když to takhle neviděl, ty chci být, no tak. Říkám, to nevidíš, No a na hřiště přichází za domácí hráč číslo 16 Snitka Matyáš a hřiště opustil hráč číslo 9 Čechák Tomáš po vynikajícím výkonu. No a domácí opět přijdají hráč číslo 5, Tomáš Jan. Můžeme říct, že se mu taky dneska dařilo. A přichází hráč číslo 4, Charvát Jan. Já tam mám
Thank you.
Tak jak jste všichni viděli, nejdříve trefil míč v rance hráče číslo 19 Zákravského Tomáše. No ale on stál na správném místě ve správný čas. A pak jsme dali krásný gól na 5-0. Hráč číslo 12, Novák Jan. Dobře, jsem si povolil.
do píle. Se tam skládal, jak už vás. Takhle by to bylo právě. Dobrý, jo? Už se to může vypnout.